Adama Dalglíše zajímá podezřelé chování Karolíny Empfeltové a objeví ve Walesu speciálně vybavený motorový člun, který jí patří. Karolínin přítel Jonathan Reeves jí rovněž nevěří a vypátrá její londýnskou adresu. Alex Mer, který má od smrti Hillary Robartsové výčitky svědomí, nabízí Amy, aby s ním odešla do Londýna, ale ta odmítá. Teresa, stižená zánětem slepého střeva, se snaží před cestou do nemocnice sdělit něco o smrti Hillary, ale její otec si ji neposlouchá. Česká televize, producentské centrum převzatých pořadů Praha, uvádí britský televizní seriál. Hrají v českém znění Jiří Štěpnička, Dana Sislová, Táňa Fischerová, Viktor Vrabec, Jiří Klem, Alois Švehlík. Plány a touhy, pátá část. Podle románu. Dramatizace. Dále hrají v českém znění Vladimír Brabec, Taťána Medvecká, David Prachař, Jaroslav Wagner. Produkce. Režie. Rejtro. Promiňte, že vás obtěžuji, ale ty boty, ty jste tady našel. Doufám, že se o ně nehlásíte. Moc by mě mrzelo, kdyby naše krátká známost začala debatou o majetku. Ne, nejsou moje, jen mě zajímá, jak dlouho je nosíte. Dovolte, tohle vyptávání pramení, odpustěj, z nezřízený a trestuhodný zvědavosti, z křivýho podezření blížního, nebo z touhy pokoupit podobného páru, jestli ano, těžko vám nějak pomůžu. Nic takového. Tak to mě napínáte. Mí jméno mimochodem je Jonáš. Adam. Adam Dalglíš. Tak, Adámku Dalglíši, uveďte jediný důvod, proč vám mám odpovědět. A já to udělám. Slyšel jste něco o pištci? To je pták? Ne, masový vrah. Co pak jste o něm ještě nečetl? Užívám noviny jen k pozemským účelům. Ty boty patřily tomu pištci? To mi chcete naznačit? Je to možné. Tak vy jste nakonec Polda. Držíte mě za krk, že jo? Co kdybych vás pozval k sobě domů, zavoláme si pověřeného detektiva?
Nic mi do toho není, ale jak jste k ním přišel? Botan? Dostal jsem je darem. Darem? Někdo toho teď možná lituje. Stalo se to v neděli v noci. Přespávám někdy ve starým bunkru. Tamhle v té bejvalý pobřežní pevnostce. Není to nejzdravější. Ne. Ale mám klid a neprčí tam na hlavu. Někdo je hodil dovnitř, když jsem už spal. Byli dočista mokrý, nemohl jsem si je dlouho obout. Někdo šel zřejmě mělkou vodou na břehu. To sotva. To nebyla slaná voda. Čichal jsem k ním. Tu pevnůstku znáte dobře? Celkem dobře, v tuhle roční dobu v ní pár dní nocuju. Není to daleko? Zvlášť, když jdu tou starou cestou od města. Šel jste rovnou na pobřeží? Ne, tentokrát ne. Ne, zastavil jsem se na starý faře, abych si vzal vodu do polní flašky. Ještě se tam svítilo. Klepal jsem, ale nikdo neotvíral. Kolik bylo hodin? Hodin, pane Dalglíš? Vypadám jako někdo, komu záleží na čase. Ne, ovšem, promiňte. Ale pamatuju si, že když jsem táhl kolem kostela, odbílo 9, takže když jsem ke starý faře dorazil, bylo 9:45, či o trochu později. Takže nikdo tam nebyl? Ne. Jen tam stálo auto. Podobný jsem kdysi měl, ale už z něho bude rachotina. Tomu říkám výhodný obchod. Jsou pohodlnější než pláštve. Tuláckých pravidel je málo, jsou snadný. Ale musí se dodržovat. Prozradím vám je. Pečuj o stolici. Koupej se jednou týdně. Nos co nejčastěji teplý spodky. A kožený boty. Omluvte mě. Dobré odpoledne, seržante, pojďte dál. Prima, děkuju. Je uvnitř. Aha. Tak, stará vojno. Víš, že na ty boty nemáš právo, jsou nový. Králešek vyšitá. Okamžik. Seržante. Aby bylo jasno, vím, že tohle není můj případ, ale ten pán je mým hostem, chovejte se k němu zdvořile. Ale je vážně podezřelý, nejde jen o ty boty. Kdyby vaši lidé důkladně prohledali pobřeží, byli by ty boty našli. Doporučuji, abyste si poslechl, co vypoví, než dospějete k závěru. Nemůžu ho pustit, aby se dál toulal, je to důležitý svědek. Rozhodně postupujte legálně. To už je váš problém, seržante. Tím, že jsem vás potkal, začal pro mě smolnej den, Adame Dalglíši. Možná šťastný pro spravedlnost. O, tak to jo. Zaměstnáváte se jí dlouho? Podle mýho jste začal pozdě. Naše planeta se řítí do skázy naší vinou. Ta atomová katedrála, betonová pevnost, u znečištěného moře ještě temnou budoucnost. Můj rozum s vámi souhlasí, ale mé geny jsou optimističtější. Víte to. Všichni to víme. A až nastane tma, tak umřu.
Ve vašich botách a dáme dál klíši. Proboha, proč musí Miles chodit sem? Nebylo by lepší, kdybyste se sešli v elektrárně? Pro mě určitě. Pro něho zřejmě ne. To zní divně. Ano. Může ti působit potíže, když to by zemřel. Nemá co ztratit. Miles nedělá problémy. Jedná nepokrytě. Ale počítačový virus se začíná vymykat kontrole. Je to horší, než se původně zdálo. Jeho operační schopnost klesla o 10%. Zavolal jsem inspektora. Co žádali? Udržet funkčnost počítače. Pošlou nám experty. A do té doby? Měl jsem poslechnout Tobio. Nešlo o žádný rozmar počítače. Do systému se někdo vloupal. Až ovládne, hrozí katastrofa. A to by mohl? Zevnitř, ano. Dalglish? Tady Neville Potter. Dobrý den. Omlouvám se, já... Není za co. Omlouvám se za matku. Většinou je opilá, ale za rodinu člověk nemůže. Ne, tím se netrapte. To je v pořádku. Haló? Ano? Chtěl jste ještě něco? Cože? Jestli jste ještě něco chtěl? Ne. Ne. Radši půjdu. Děkuju za pomoc. Zbohem. Zbohem. Říkal jsi, že to spěchá? Ano. Ojde. Nemám odejít? Ne, ne. Nemáme před sebou tajemství. To, co chci říct, mě můžeš říct i před sestrou. Jistě. Jde mi o Hillary. Vážně? To jsem netušil. Policie se mě na ní dlouho vyptávala. Nebyl jsem zdaleka tak sdílný, jak jsem asi být měl. Proč? My jsme spolu nikdy nevycházeli. To jsme věděli, ale proto se přece nevraždí. No, to má ovšem háček. Před pár dny jsme se zas pohádali a na závěr z ní vypadla zajímavá věc. Řekla mi, ať jsem klidný, že brzy z elektrárny odejde, že se bude vdávat. Vážně? Dávat? To je nesmysl. Policii jsem nic neřekl. Chtěl jsem to nejdřív sdělit vám. Abych se mohl připravit. Dík za laskavost. Zbytečně ztrácíš čas, Milesy. Nemám co skrývat. A vím, co zatím vším je. Jde ti o Tobyho. Mělím se. O Tobyho? O čem to vlastně mluvíš? Začal ses najednou angažovat, soustavně si dramatizoval ekologickou situaci. Myslel si, že to bych ho držím na úzdě. Brzdím ho kvůli vlastní ctižádosti. Občas si svěřoval tady Alici. Debatoval s ní u čaje. Dosti důvěrně. Nejvíc nesnášel lidi, kteří ho z jakýchkoliv důvodu litovali. Byl zmatený. To ano. Ale za svou věc se dokázal poprat. Poprat se musel zvlášť se svým okolím.
Pořád ještě zbývá otázka. Proč Hillary tvrdila, že si tě bude brát? Ona tvrdila nesmysly. Sotva jí někdo mohl brát vážně, ona fantazírovala. To, co se jí nehodilo, pro ní neexistovalo. Pro někoho je to normální. Bohužel policie má tendenci vzít všechno za bernou minci. Když půjdeš na policii, kdo nejvíc utrpí? Vy dva. Vaše práce v elektrárně, výzkum. Ten váš zatracený výzkum. Co na něm záleží? Cože? Ten váš zasraný vědecký obor. Jaderná energie. Před 15 lety, prosím, kdo tenkrát tušil, jak draho za to zaplatíme? Byli jsme přece zachránci světa před naftařskými šejky a bylo nám jedno, co nás čeká. Jenže svět se změnil. Veřejnost nám přestala věřit. Zvlášť po Černobylu. Nikdy nám nevěřili. Ale to je zároveň výzva. K vývoji. Kosmetice? K radikálnímu postupu. Ke zcela novému řešení. Množivý reaktor spalující vedlejší nukleární produkty, energie z odpadu. Přímo reklamní sen. A ona překážela. Hillary. Nějak nám to spolu nehraje, co? Už si nemáme co říct. Kam jdeš? Ven. Můžeš mi říct, má něco Miles společného s počítači? Odpovídá za ně? Neodpovídá. Netušíš, kdo to má na svědomí? Klidně kdokoliv. Chytré dítě, teroristi, recesisti. Každý, kdo dostatečně rozumí počítačům poslední generace, což není dnes tak výjimečné. Videohry jsou docela dobrý trénink. Kdyby někdo ovládl počítačový program, co nejhoršího může udělat? Radši se neptej. Zničit bezpečnostní systém. Urychlit proces štěpení. Prostě hrůza. Neexistuje žádná obrana? Jaká obrana? No jaká? Anulovat jejich systémy. Elektronicky je zničit. To není tak snadné. Čím je počítač bezpečnější, tím hůř se do něj někdo vloupá, ale když to vyjde, má ho zcela v hrsti. Protože nevím, kdo a odkud do něj pronikl, těžko odhadnu míru nebezpečí. Nejspíš teroristi. Jestli ano, pak vzhledem k množství radioaktivního paliva. Začne nekrvavé vraždění? Černobyl nebyl nekrvavý. Znám jiné východisko. Promiňte. Prosím. Chtěl bych mluvit se slečnou Beasleyovou z bytu číslo 3.
Řekněte, že jsem přítelem slečny Enfeltové. Ano, pane. Koho mám ohlásit? Jsem Charles Percival. Ano. Odpuste, že obtěžuji, jsem přítelem slečny Enfeltové, rád bych s ním mluvil. Tady nenajdete. Aha, asi je to shoda jmen, odpuste. Ztratil jsem jí adresu, moje chyba. A tak jsem použil telefonní seznam. Adresa je správná, řekla jsem jen, že ji tu nenajdete. Opatrnosti nikdy nezbývá. Ten řetízek je dobrá věc. Stěžuje cestu podvodníkům. Vy nejste podvodník, vidíte, pane... Percival. Charles Percival, ne. Promiňte mi to negliže, omlouvám se, ale nečekali jsme s Maxíkem návštěvu. Ovšem. Tak vy jste přítel Karoliny. Určitě máte nějaký průkaz, který by potvrdil, že jste pan Charles Percival z... Nottinghamu. Obávám se, že... Ani úvěrovou kartu, řidičák. Vydáste se na dalekou cestu, pane Percivale. Nejsem výběrčí za plyn. Nechápu, proč bych se měl legitimovat. Přišel jsem se slušně zeptat, promiňte, jestli jsem urazil. Neurazil. Kdybych byla urážlivá, nepracovala bych pro paní Enfeltovou. Asi víte, že Karolinina matka je momentálně v Itálii. Nesnáší melancholii našich podzimů a naše chladné zimy. Jako bohatá žena nerada trpí. Bohatá? Karolina říkala, že ztratila všechny peníze investicemi. Do Roubárcovy společnosti? Ano. To vám Karolina nemohla říct, to jsem byla já. Přišla jsem o všechno, proto se živím jako hospodyně. Pane Percivale. Ovšem, Karolina by se nesvěřila cizímu. Já ji znám. Ona se o vás zmínila. Skutečně? Ale to mě překvapujete, pane Percivale. Co soudíte o Karolině? Jak na vás působí? Ona... Je velmi krásná. Ano, je. To mám radost. Já ji vychovala, divíte se? Nevypadám jako typická chůva, veďte. Ale zvládla jsem to. Paní Enfeltová provázela svého brigádního generála při jeho službě v zámoří. A Karolina zůstala u mě, jen my dvě. Paní Enfeltová usoudila, že dítě má mít klidné zázemí a to jí nemohla poskytnout. Ovšem, kdyby Karolina byla chlapcem, všechno by bylo dopadlo jinak. Měla bratra, ale ten zahynul v 15 letech s kamarádem v autě. Karolina jela s nimi, ale vyvázla. Prakticky bez škrábnutí. Myslím, že jí to rodiče nikdy neodpustili. Každým pohledem jí dávali najevo, že zahynulo nesprávné dítě. To bylo kruté. Takže její přátelé o ní najednou projevují velký zájem. Viď, mazlíčku. Tuhle někdo telefonoval. Nebyl jste to vy, pane Percivale? Ne, nebyl. Chtěl jsem jen navštívit. Pokud mi nechcete sdělit její adresu, tak půjdu. Dověděl jste se toho víc než dost, pane.
Sbohem. Omluvte mě, že jsem vás obtěžoval. Haló? Je tam někdo? Haló? Zůstaň tady, jdu pro klíče. Jmenuje se Percival. Charles Percival. Neznám ho. Tak přesně to jsem čekala. Děkuji, slečno. Snad jsem nic nepokazila. Ach, ne, ne, jednala jste naprosto správně, buďte zdráva. Uvidím tě brzy. Cože? Uvidím tě brzy. Ano, ano, příště se zastavím, slibuju. Karolino? Ano, doktore Mére? Spojte mě prosím s inspektorátem, rychle. East Haven? Rozumím. Kde přesně? V hotelu Belmoro. Na Victoria Street, hned na začátku. Totožnost jsme neuvěřili, ale je to určitě přítel Pištec. Někdy kolem 10. Ano. Myslím, že bys ho chtěl vidět. Díky, hned tam jedu. Ahoj, Timmy. Uklízíš? Ne. Odcházíš? Proč? Je čas. Čas? Co do toho pleteš čas? Je čas, abys tentokrát zakotvila. Teprve jsme začali. Máme šanci přesvědčit lidi, že jaderná energie je velký zabiják. Nemůžu na tenhle svět rodit děti. Čekám tvou pomoc. Upřímně řečeno, Neale, dost o tom všem pochybuju. Co tví ptáci a tuleni? Na ně taky zapomeneš? Ovšem, že ne. Domluvili jsme se, ne? Hned na začátku. Na dočasném soužití. Nejvíš na pár týdnů. Měla jsem už dávno odejít. Co bude s tím jim? Neděli mi to těší, Neale. Kdyby ses nevrátil dřív, byli bychom pryč. Bude to pro tebe lepší. Pro mě lepší? Kvůli místu. Nebudeš nás živit. Konec počurávání. Tak proto odcházíš, abych si polepšil. Kdo o to stojí? Já ne. A proč ten spěch? Rozmysli si to. V řadě věcí jsme si rozuměli, ne? A klukovi navíc není dobře. Trochu nastydl. Cestou se s ním zastavím u doktora. Aha. Víš co, zajedu s ním na pohotovost. To ostatní probereme později. Zavřete celou sekci. Ano, já vím. Musíme to riskovat. Ovšem. Karolino. Karolino. Jede se. Kam? Teď není čas něco vysvětlovat. Nemůže jen tak odjet. Hele, jde o ty tuleně na Mělčinách. Oni je střílejí. Já to viděla, pojď. Střílejí proč? Nejspíš kvůli tomu jejich výzkumu. Nechám Neilovi vzkaz. Už není čas, poběž.
Co se děje? Pohotovost. Uzavřeli počítačovou sekci. Proč? Nevím. Celou sekci odpojili. Musím vyrozumět dispečink. Neviděl jsi Karolinu? Dobrý den. Proboha, proč tady? Zřejmě tu to dobře znal. Co novinář? Zatím tu nejsou. Zahráli jsme to do auta. Snad úspěšně. Novináři tu budou každou chvíli a já to chci mít co nejrychleji za sebou. Tak ať už je tady. Konečně, co? Ano. Vybral si divné místo. Jo, pokoj do dvora, nejlacinější v hotelu. Majitelem můžou poděkovat, co kdyby zvolil parádní odchod. Apartmá s koupelnou a výhledem na moře, pojď. Proč je tady tak dlouho? Proč si ho neodvezete? Uděláme to, jakmile se dostaví patolog, paní Carterová. To je doktor, co? K čemu vám je doktor? Je mrtvej. Už brzy dorazí, každou chvíli je tady. To jste říkal před půl hodinou. Dělají jen svou práci, drahá. Podřezal se, už mu žádnej doktor nepomůže. Všude je plno krve, na zdech, posteli, na koberci. Každý říká, že to nikdy nevyčistíme. A ten smrad. Joy, drahá. Nemám snad pravdu. A pojišťovna nám ke všemu nic nezaplatí. Pane bože, doufala jsem, že se nám konečně začíná dařit. Proč to udělal tady? Neměl k nám ohledy. Nebyl to ohleduplný člověk, paní Carterová. Ovšem, no vám je to úplně jedno. No tak, drahá, pojď. 3 roky tu dřeme. 3 roky se plahočíme do úpadu. Kde je spravedlnost? Nechodí přímou cestou, co? Ať mi to někdo řekne. Pojďme. Samé relikvie. Všude čisto, pořádek. Ovšem kromě něho. Jmenuje se Neville Potter. Ano. Ano, já vím. Byl to místní vše uměle, ano, mě to spravoval. Doufám, že jsi mu nezaplatil. Aspoň ušetřil státu peníze za 20 let vězení. Byl zjevně podezřelý. Jistě si to proklepal. Ano, ale matka mu potvrdila alibi nejmí na 2 vraždy. Je skoro pořád opilá. Nebývá při smyslech. Cože? Ty myslíš, že ho nekryla? Stěží něco tušila, je mimo. Co ta dodávka? Tu jsme prohledali, nikde nic. Zřejmě si rekvizity někde schoval. Na večer je vyhrabal, pak číhal a čekal na pravou chvíli. Snad ho nelituješ. Vyřízl obětem na čelo písmeno L. Jeho matka se jmenuje Lillian. Jo, já vím. Koukej. Docela hezký, že? Ano, rozhodně byl šikovný. Tohle je zřejmě pro tebe. Sakra, taky ti to vrtá hlavou. Co? K čemu přivádíme děti na svět? Co z nich vyroste? Nebo co je může potkat? Suzy a já v tom lítáme. Neznám jiné východisko, jak se zastavit.
to psa. Prosím, věřte mi, pane Dalglish. Tu poslední jsem nespáchal. Já to věděl, že mám pravdu. Neville? Neville? To je otřesné. Copleyovi to zdrtí. Musím jim zavolat. Dost často spravoval nějakou maličkost v našem domě. Chodil ke mně na kus řeči, když jsem měla nádobí. Spíš naslouchal, než mluvil. Nebyl příliš hovorný. Většinou plácal o televizi. Měl hrozně smutné oči. Jako týrané dítě. Litovala jsem ho. A on zatím... Nesmím na to myslet. Ne. Co jeho matka, bydlel u ní? Přijelo to dost klidně. Nevycházeli dobře. Když byl malý, zanedbávala ho. Odstrkovala. Střídala mužské a těm kluk spíš překážel. Často ho proto odkládala do hotelu Belmarel k tetě. Jeden starý číšník si vzpomíná, že pomáhal obsluhovat hosty. Zas propitné. Určitě to byl on? Určitě. Všechny rekvizity pišce měl při sobě. Bylo to jasné. Ležel tam, jak ho popsal ten číšník. Na posteli hubené dítě. Jeho trofeje vyložené na okenním rámu. Struna. Mušličky. Kompas. Dobře, že jste mi o tom řekl. Já jsem ho měla ráda. Opravdu. Ano. Chci vás požádat o radu. Asi jsem provedla velkou hloupost. Zapni prosím tě motor. Karolino! Co tady sakra děláš? Karolino, chci s tebou mluvit. Tak musíš počkat, až se vrátím. Ale ne, já ti chci pomoct. Vím, že lítáš v maléru, jinak bys mi nelhala. Víš, pryč, nezdržuj. Karolino, miluju tě. Jonathane, když to chceš vědět, jsi mi vyloženě odporný. Nevykládej hlouposti, spojoval nás přece hezký vztah. Vztah? Tohle je vztah. Amy a já. Ty jsi mě zneužila. Jsi zlá ženská. Kdo to vlastně je? Na něm nezáleží taková nicka z elektrárny.
Měla bych dovnitř? Klepala jsem, ale neslyšel jste. Naopak. Slyšel jsem vás dobře. Přišla jsem se zeptat na Terezu. Fakt? Je pořád v nemocnici? Ještě jo. Není to vážné, doufám. Slepé střevo není problém. Dneska je všechno v životě problém, ne? Kromě smrti. Ale ne. Proč myslíte? Když to chcete vědět, chytila tam infekci. Dost odpornou. Je mi líto. Proč jste doopravdy přišla? Zeptat se na Terezu a zjistit, jak se máte. Zkontrolovat mě. Když myslíte? Přežil jsem všechno, jak vidíte. Co sociální pracovníci? Zasedli si na mě. Snaží se mi odebrat děti. Samozřejmě je to dočasné opatření, pane Blaine. Jen se vyřešíte svý problémy. Jaký pak můžou mít řešení? Tohle je řešení. Kdybyste chtěl něco telefonicky vyřídit nebo napsat dopisy, stačí jen říct. Když už jste tady, nenapsala byste dopis policejnímu řediteli? Vyslýchají vás? Nemůžou se toho nabažit. Kde jste byl přesně v 9 hodin 17, kdy byla zavražděná slečna Roubárcová? Jak si to mám pamatovat? Tady, kde bych byl? A řekl jste jim to? No všem. Hledají s tím pokoj. Ale jak si mám pamatovat, co jsem řekl minulej den? Bylo by to lepší. Jenže to bych musel mít lepší paměť. V tom pokulhávám. Ostatně, ať si to zjistí sami, jsou přece nejchytřejší na světě, já mám lepší práci. Dáte si taky? Ne, děkuji. Je na mě brzy. Po 11. Doušek před obědem je jako chleba s medem. Ahoj. Nechcete se někam posadit? Ne, děkujeme. Nemáte chuť na kávu? Právě jsem ji uvařila. Chtěla jste s námi mluvit. Proč? Měla jsem se vám svěřit už dřív. Znala jsem Hillary Roubárcovou, než jsem přišla sem. Ještě z Londýna? Ano. Byla přítelkyní mého manžela. Aha, tedy milenkou. Zřejmě ano, než jsem se s ním poznala. Ovšem. Takže jste ji neměla moc ráda. Ne, moc ne. Proč jste nás o tom neinformovala? Bylo to už dávno. Jen proto? Zdá se mi, že jste měla jiný důvod. Asi bych vám měl taky něco sdělit. Podle svědectví ze dvou různých zdrojů jste buď neobyčejně nahluchla, paní Denisová, nebo jste nám řekla celou pravdu o tom, co jste v neděli večer dělala. Byla jsem tady. Po jistou dobu ano, to vám věřím, ale ne pořád. Šla jste až k moři. Ne, byla jsem tady. Neustále? Ano, neustále. Mělčiny jsou tamhle. Neplujeme k mělčinám. Říkala jsi, že tam pojedeme. Zachraňovat tuleně. To jsem řekla, abych tě dostala na loď. Akceptační zpěv se ruší. Proč? Jde po nás policie. Jak to víš? Je to naprosto jasné. Tvou pohlednici ve zříceně někdo četl a nesprávně uložil. Měla jsem divné telefonáty. Někdo se objevil v londýnském bytě mé matky, muž, kterého vůbec neznám. To může být náhoda. To sotva. Co jsem měla dělat? Sedět a čekat, až ke mně vtrhne zvláštní oddělení? Děkuji. Zavolala jsem ústřednu.
Nejsme spolek pro ochranu zvířat, ale mnohem víc. Patříš mezi teroristy? Operace Ptačí zpěv je teroristická akce? Vážně si čekala, že se chceme zmocnit jaderné elektrárny kvůli záchraně několika desítek tuleňů? Proč jsi mi nic neřekla, když jsi mě verbovala? S rizikem, že nás udáš? Děláš si legraci. Prosím tě, Karolino, chci se vrátit. Na moři nás čeká další loď. A co pak? Co pak? Německo či Dánsko? Tenhle člun pro jistotu potopí. Ale co ty, mi nemůžu ho teď opustit. Neboj se, dítě, přivezou za tebou. Prosím tě, Karolino, já chci zpátky, nic neprozradím, slibuju ti, to už není. Chceš, aby nás zavřeli? Co by pak dělal Timmy? Takhle ti propašujou kluka ven. Věřím, že nás vezmou do Německa. Zabijou nás, aby se nás zbavili. Amy, nebuď hysterická. Ta vaše akce zkrachovala. Ty jsi to sama řekla. Tady se někde potkáme. Budeme křižovat, než připojou. Pojeď zpátky. Poslechni mě, Karolino. Už tě nepotřebujou. Tamhle jsou. Dám signál. Ne! Mám pravdu. A ty to víš. Jaký služby jim můžeš nabídnout, aby jim stálo za námahu zajistit ti novou totožnost? Co pak nejsou dost krutí? Obětují každého, kdo se jim stal přítěží. Proč nás lákají tak daleko? Mohli nás nalodit hned u břehu, kdyby nás nechtěli zabít. Potopí tvůj člun, Karolino, ale nebude to nehoda. Silný motor, neutečeme, musíme tiše stát a doufat, že nás nevidí. Vraťme se. Ne. Ne, za chvíli by nás dostihli. Pane Bože. Máme plavidlo. Sdělte identifikační údaje. Máme vás na radaru. Tady Skřivan, jsme výletníci. Pomoc nepotřebujeme, díky. V českém znění Jiří Štěpnička, Dana Sislová, Táňa Fischerová, Viktor Vrabec, Jiří Klem, Alois Švehlík, Jaroslav Wagner, Vladimír Brabec, Tatiana Medvecká, David Prachař, Helena Friedrichová, Miroslav Vladyka, Gustav Bubník, Simona Vrbická, Bořivoj Navrátil, Bohdan Tůma, Eva Jiroušková, Libor Terš, Jana Drbohlavová a další. České znění připravili překlad Jiří Lexa, dramaturgie Jarmila Hampacherová, Eva Štorková, hudební spolupráce Miloš Holeček,
Zvuk Petr Tichý, Ladislav Brotánek. Střihová spolupráce Ivana Kratochvílová. Asistentka režie Dagmar Vrbovcová. Vedoucí výroby Marcela Tumová. Dialogy a režie českého znění Miroslav Kratochvíl. Hudba, střih, výprava. České znění připravila Česká televize 1992.